Dobrý den, vážení televizní diváci. Máme tu další zprávy z Třeboňské lázeňské televize. I tentokrát si pro vás naše redakce připravila 6 reportáží. Tak pojďme na tu první. Snad nejdůležitější dokument pro chod každého města nebo obce je rozpočet. Ten se schvaluje ve většině případů na přelomu roku. Třeboň schválila ten svůj už v polovině prosince roku 2015 a je přebytkový. Rozpočet města Třeboně na rok 2016 byl schválen na posledním jednání zastupitelstva města v loňském roce, a to konkrétně 14. prosince. Rozpočet Třeboně je sestaven jako přebytkový. To znamená, že vlastně celkové příjmy vlastně se počítají v celkové výši necelých 280 milionů korun a celkové výdaje, jak běžné, tak kapitálové, tak to je celková částka přes 261 milionů korun. Pokud jde o saldo rozpočtu, tak rozpočet města Třeboně na ten letošní rok je sestaven jako přebytkový. Přebytek je celkem ve výši přes 18 milionů korun. Tento přebytek město Třeboň využije jednak na splátku dříve přijatého úvěru, to je částka ve výši 3 miliony 300 tisíc. A dále je tu ještě splátka půjčky Státnímu fondu životního prostředí, která souvisí s čistírnou odpadních vod. To se jedná o finance ve výši okolo 6 milionů 800 tisíc korun. Městu tak zbývá ještě 8 milionů. O těchto penězích bude rozhodnuto podle potřeb města během roku. Pokud jde o stav vlastně hospodaření města Třeboně, tak město Třeboň jde cestou takového dvojího druhu. Jedna ta cesta je, že město i nadále nebude rozprodávat městský majetek. Pokud jde o kapitálové příjmy, tak ty budou tvořit necelý 4 miliony korun, a to je v podstatě za prodej bytů, o které občané projevili zájem. A druhá věc je, že klesne výrazně opět zadluženost města Třeboně, to znamená o více než 10 milionů korun, což je dobrý signál. Běžné výdaje umožňují chod města Třeboně. V rozpočtu je alokována částka pro provoz příspěvkových organizací. To se jedná zhruba o 9 milionů korun. Dále jsou například i vyhrazeny peníze na údržbu městských komunikací, včetně zimní údržby. Pokud jde potom ještě o ty kapitálové výdaje, tak město Třeboň jde cestou, že nečerpá žádný nový úvěr, žádnou novou půjčku, a ty kapitálové výdaje jsou naplánovány ve výši necelých 82 milionů korun, což je taky dobrý signál, protože tyto investiční výdaje nejsou taženy žádnými novými úvěry a ani rozprodáváním městského majetku. Zájemci si mohou schválený rozpočet města na rok 2016 prohlédnout na webových stránkách města v odkazu odbor finanční a majetkový v odkazu rozpočty. Navíc bude tento dokument, a to během měsíce února, zveřejněn také formou takzvaného rozklikávacího rozpočtu. Každý zde bude moci sledovat jeho postupné plnění. Z Třeboně Blanka Horčičková. Významný podíl v plánu investic na letošní rok mají projekty směřované k rozvoji místních částí. Těch hodlá radnice letos realizovat skoro 30. Ve Staré Hlíně vznikne například víceúčelové hřiště. Nová Hlína, Přeseka a Holičky se dočkají oprav komunikací. A v Břelicích půjdou peníze třeba do inovace fotbalového areálu. Město Třeboň má pro letošní rok na investice vyčleněnou částku zhruba 81 milionů korun. Mezi hlavní investice určitě patří další modernizace obou lázeňských domů. V Bertiných Lázních se letošní investice bude týkat především stravovacího úseku a lůžkové části. U Lázní Aurora bude modernizována především lůžková část. Tyto investice si vyžádají zhruba 21 milionů korun. Chceme a máme v plánu rekonstruovat kuchyň, varnu v Roháči, to je školní jídelna, pod názvem školní jídelna. Tam by mělo odejít cirka 11 milionů korun. Chceme za cirka 10 milionů rekonstruovat ulici Československé armády a zhruba 4,5 milionů bychom chtěli investovat do areálu technických služeb. To by měla být letos poslední investice k tomu, aby se už definitivně celé technické služby přestěhovaly z ulice Novohradská do ulice Rybářská. Kromě toho, tak jako každý rok, bude město investovat do přípravy projektů a studií, protože právě tyto zpracované dokumenty jsou podmínkou pro získávání dotací. Třeboň chce být v tomto ohledu vždy připravená z roku na rok na realizaci investičních akcí, a tomu předchází právě ta projektová část a inženýrská činnost.
Tak ty dokumentace, chtěli bychom pokračovat v budování cyklostezek. Samozřejmě chceme pokračovat v rekonstrukci dalších ulic, protože rekonstruovat ulici neznamená pouze provést povrchy, ale je to i otázka kompletní infrastruktury, to znamená vodovody, kanalizace a veškeré sítě, které jsou v podzemí těch ulic. To jsou nemalé částky. A samozřejmě úplně podstatně musíme dále investovat do obou zmíněných lázní, protože v rámci konkurenceschopnosti nemůžeme zůstávat pozadu v této věci. Město chce v budoucnu investovat například i do sportovního zařízení. Ve městě je řada oddílů, které si zasluhují lepší zázemí. Například chtěli bychom do budoucna v Žilicích, chtěli bychom najít na ta Slovan, která nám v roce 2015 převedla provozní budovu. Tato budova je v neutěšeném stavu a protože mají už dobře připravené zrekonstruované hřiště, takže k tomu ještě patří zrekonstruovat tuto budovu. Takže to je například jedna z investic ve sportovní oblasti. Letos se město Třeboň rozhodlo, že zahájí proces revitalizace pláže. Jedná se o tradiční, známé a oblíbené místo pro koupání jak pro místní obyvatele, tak i pro turisty. Na pláži dneska máme budovu provozní, která obsahuje šatny a hygienické zázemí. Tato budova začíná být v nevyhovujícím stavu z hlediska hygienického a vůbec trendu současné doby, takže jsme pro letošní rok na opravy vyčlenili cirka 3 miliony korun a chceme zpracovat studii na celkovou, jak už jsem zmínil, revitalizaci. To znamená, že by se z pláže stalo sportovně relaxační centrum. Tato část města by tak nabídla nejen opalování a koupání, ale také sportovní vyžití. Z Třeboně Blanka Horčičková. Třeboňská charita rozšířila sortiment nabízených služeb. Od 4. ledna funguje ve městě sociálně terapeutická dílna Motýl. Svůj čas zde mohou trávit lidé s postižením každý všední den. Do služby docházejí nejenom místní, jezdí sem i obyvatelé chráněných dílen z okolních měst. Dílna má prozatím postačující kapacitu a přibírat může i další zájemce. Zcela nová sociální služba začala od nového roku fungovat v Třeboni. Jde o terapeutickou dílnu Motýl. Ta se nachází v průchodu mezi parkem a knihovnou a její provoz zajišťuje místní charita. Služba je určená lidem s mentálním či kombinovaným postižením ve věku od 16 do 65 let. Tím, že je to sociální služba, tak už z toho samotného zařazení vyplývá, že je určená pro lidi, kteří z nějakého důvodu nemůžou pracovat na běžném ani chráněném trhu práce. Dalo by se to přirovnat k určitému předstupni chráněných dílen, aby v tomto typu naší služby se lidé, kteří sem docházejí, naučili pracovat, soustředit na práci, naučili se docházet na určitý čas, dokázali vydržet nějakou dobu u práce, dokázali se sami o sebe postarat. Klienti v dílnách pracují ve skupinkách několik hodin denně. Dopolední fungování dílny je určeno lidem, kteří potřebují větší podporu a věnuje se jim proto více asistentů. Odpoledne do dílny dochází více samostatní klienti. V naší službě mají uzavřenou uživatelé smlouvu o poskytování sociální služby, ale za ty výrobky, které vyrobí, nedostávají odměnu, protože smyslem dílny není krásný výrobek, který se prodá, ale smyslem toho je naučit se ho vyrobit. Nyní klientky začaly s výrobky z papíru, mají zakázku pro koledníky Tří králové sbírky, vyrábějí medaile. Potom máme nápady na nějaké výrobky z textilních materiálů, různé vlněné příze, bavlnky, jako techniky vyšívání, háčkování, pletení a podobně, protože máme informace, že uživatelky jsou na toto šikovné. Nejrůznější aktivity pomáhají trénovat nejen motoriku, ale zlepšují také sociální dovednosti. Klienti se učí trávit svůj čas v novém prostředí ve skupinkách s dalšími lidmi. Náplň a nápady nezůstanou pouze u rukodělných činností uvnitř dílny. Klienti se podívají také ven. S průběhem služby bychom chtěli využít třeba nějakého sběru přírodnin, výrobku z různých přírodnin, až počasí dovolí, tak i vyjít s klientkama do terénu a nazbírali by přírodniny a vyráběli by z toho
různé věnce a podobně dle ročního období. Do terapeutické dílny docházejí klienti nejen z Třeboně. Svůj čas tu tráví také obyvatelé chráněného bydlení v Lomnici nad Lužnicí a v Lišově. Při odpoledním i dopoledním bloku pracuje ve službě vždy maximálně 10 lidí najednou. Kapacita pro další zájemce prozatím je. Vzhledem k tomu, že začínáme, tak teprve začínáme i nabírat uživatele. Předchází tomu jednání s tím zájemcem, kdo by tady chtěl službu využívat, aby jsme dokázali rozpoznat, jestli jsme schopní v rámci služby naplnit to, co on potřebuje. To znamená dát dohromady to, co on zvládá a to, co umíme my. V případě zájmu o službu se stačí obrátit na třeboňskou charitu a sjednat si první schůzku. Terapeutická dílna Motýl funguje každý všední den od 7:30 do 16 hodin. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Dřeviny na hřbitově svaté Alžběty v Třeboni jsou v dost špatném stavu. Město se tímto problémem už řadu měsíců zabývá a řeší ho. Plánuje celkovou revitalizaci hřbitova, která by stála přes 3 miliony korun. Na projekt požádala radnice o finanční dotaci Ministerstvo životního prostředí. Rozsáhlá revitalizace hřbitova svaté Alžběty je naplánována zhruba od května loňského roku. Již v minulosti na tomto místě probíhaly práce. Byly tu například pokáceny některé dřeviny a podobně. Stromy na tomto hřbitově jsou opravdu ve velmi špatném stavu, a to jak z pohledu estetického, tak především bezpečnostního. Byla nakonec vyzvána odborná firma, aby kompletně stav posoudila, a odborná firma posléze navrhla tedy úpravy. To znamená, že u některých porostů to budou třeba určité typy řezů a podobně, ale někdy se musí samozřejmě sáhnout i k tomu kácení, nahrazení novými dřevinami, výsadby nových dřevin a podobně. To znamená, že v rámci tohoto doporučení byl navržen projekt celé revitalizace, který by se měl odehrávat ve dvou etapách. Ty proběhnou s odstupem 4 let. První etapa si vyžádá investici ve výši 1,5 milionu korun. Druhá část revitalizace hřbitova bude stát podle předpokladů 1,7 milionu. Město Třeboň na tuto investiční akci požádalo o dotaci Ministerstvo životního prostředí. Pokud bude tato žádost úspěšná a město peníze dostane, začnou práce na třeboňském hřbitově svaté Alžběty probíhat na podzim letošního roku. Určitě se počítá s tím, že pokud tady budou určité dřeviny, stromy podobně vykáceny, tak budou buď nahrazeny, nebo ta výstavba bude provedena tak, aby vlastně byl ten celý prostor bezpečný a samozřejmě i esteticky upravený. Počítá se také s tím, že pokud by dotace nebyla přidělena, tak se samozřejmě bude uvažovat o další krocích, ale v podstatě se dá říci, že ta revitalizace hřbitova je velmi nutná. Revitalizace hřbitova u svaté Alžběty patří mezi priority města Třeboně. A to především kvůli bezpečnosti. Navíc je ve velmi špatném stavu i obvodový plášť hřbitova. S jeho opravou projekt také počítá. Město Třeboň již v minulosti žádalo o grant, tentokrát z Jihočeského kraje, na zřízení nového místa, kam by bylo možné v budoucnu ukládat urny. Tyto peníze se městu získat nepodařilo. Ale protože kapacita stávajících kolumbárií je již vyčerpána, rozhodli radní o nové výstavbě z prostředků města, na což vyčlenili 300 tisíc korun. Z Třeboně Blanka Horčičková. Také na Třeboňsku působí terénní pracovníci z občanského sdružení Meta. Streetworkři se po celém Jindřichohradeckém okresu věnují hlavně lidem, kteří mají problémy s návykovými látkami. Jejich práce ale rozhodně není jenom o výměně jehel. V Jindřichově Hradci sídlí občanské sdružení Meta, které mimo jiné provozuje také terénní program pro uživatele drog. Jsou to uživatelé, kteří nějakým způsobem nejsou motivováni k léčbě nebo prostě z různých důvodů se neléčí a užívají drogy většinou injekčně, můžou samozřejmě jiným způsobem. Takže pro ty injekční uživatele slouží naše služba terénní program, je to takzvaný harm reduction, redukce škod, který vlastně tento jejich způsob života přináší. Ten kontakt s klienty, vlastně spíš ten kontakt klientů s náma dost často je jediný jejich kontakt v uvozovkách s normálním prostředím. Jo, že oni kolikrát jsou obstoupený takovou, až bych řekl, zajímavou sociální skupinou, která vlastně je dost neprostupná. Takže je to vlastně jako takový kontakt s normálním prostředím, který jim může zprostředkovat i pomoc.
Takže nejen, že ti uživatelé, ale i lidi okolo nich skrz nás můžou mít nějaký profity. No. Terénní pracovníci Mety působí po celém Jindřichohradeckém okresu. Do běžného prostředí klientů se vydávají každý den. V práci jsme vždycky dva, musíme být dva, protože za prvý jde o bezpečnost a za druhý se ta služba i líp vykonává, když vlastně ten den může vypadat i tak, že někdy vůbec nikoho nepotkáte a někdy zase naopak potkáte 20-30 lidí, se kterými si jakoby máte co říct, jak tu službu udělat. Ty místa, kam jezdíme, tak máme takový tři okruhy. Jeden okruh je Třeboňsko-Velenicko, kde vlastně máme zhruba tak nejvíc klientů, bych řekl. Potom je Hradec a potom ta třetí oblast je Dačicko, Slavonicko, Nová Bystřice. Každý den je úplně jiný, ale tak těch 5 hodin v tom terénu 6 člověk prostě stráví. No. Hodně času zabere dojíždění, o to je jakoby ta práce náročnější, no, že vlastně člověk, když chce navštívit 2-3 místa za den, tak prostě nějakou dobu trvá, než tam přijedeme. No. Terénní práce je to celkem srandovní, protože je to na malých městech, takže je to spíš takový hra na schovávanou, bych řekl, že člověk musí díl do té oblasti docházet, aby se tam něco stalo, aby si na něj ty lidi zvykli a měli tu důvěru. Protože když tam člověk přijde a zeptá se, hele, smažíš, můžu ti vyměnit jehlu prostě, tak ve velkém městě je to úplně jedno, každý okamžitě potom šáhne, ale na malý vesnici vlastně každý to schovává, jo? Takhle to prostě bude z kapsíčky vytahovat, bude se schovávat za cash, takže je to hodně o té důvěře. No. První, co si člověk u práce streetworkera vybaví, je právě asi výměna injekčních stříkaček. To samozřejmě platí. Terénní pracovníci nabízejí uživatelům drog čisté jehly, výměnou chtějí ty staré. Starají se tak o to, aby použité stříkačky nezůstávaly na veřejném prostranství, kde by se o ně mohl třeba i někdo poranit. Práce v terénu ale není jenom o výměně jehel. Poskytujeme různé poradenství, finanční, zdravotní, sociální, cokoliv by vás napadlo, nebo zprostředkováváme různé jiné služby, nebo doporučujeme do jiných institucí návazné péče, ať už jsou to různá K-centra, nebo třeba různé jako léčebné komunity. Sociální poradenství, nevím, třeba když někdo je ve finanční tísni a neví, jak to má řešit, tak se třeba pomáhá s tím třeba docházet na úřad, co si má zažádat, kde a jak, nebo dost často je to i zdravotní ošetření, že třeba mají fakt jako, dá se říct blbě, rozpíchaný ruce, prostě úplně tak se to ošetřuje. Lidé, s nimiž terénní pracovníci přijdou do kontaktu, mohou dostat také dezinfekce, obvazový materiál anebo prezervativy jako prevenci šíření pohlavních chorob. Potřeby lidí, s nimiž streetworkři pracují, jsou různé a různé jsou také skupiny uživatelů drog po celém Jindřichohradecku. Typicky třeba v Třeboni nepozorujeme až tak vážný problém, co se týče třeba tvrdých drog, že by tam bylo hodně injekčních uživatelů, ale o to větší je tam třeba zase problém s marihuanou. Pak třeba na Dačicku a Slavonicku, tam poslední dobou hodně se rozšířil Subutex, což je vlastně substituční léčivo pro klienty závislých na opiátech, hlavně na heroinu. A zajímavý v tomhle ohledu je hlavně to, že to jsou dost často klienti, kteří původně brali pervitin, což je úplně jiná droga z jiné skupiny, s jinýma účinkama, což je trošku taková rarita. Meta v Jindřichohradeckém okrese funguje už více než 10 let. Za tu dobu se změnily nejen drogové trendy a místa, jiný je i počet klientů, kterým se pracovníci v terénu věnují. Jestli se mění počty klientů, no mění, myslím si, že v čase spíš rostou, ale nejsem si úplně jistý, že by to bylo tím, že by se to nějak tenhle ten problém horšil, nebo že by se to nějak jakoby ten problém byl vážnější a vážnější. Spíš si myslím, že jenom už umíme jakoby líp tu cílovou populaci nějak zasáhnout. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Téměř 500 000 návštěvností za rok 2015 se může pochlubit informační a turistický web Třeboňsko.cz. Portál patří k nejnavštěvovanějším stránkám o Třeboni a tipy na zajímavé vyžití sem chodí sledovat nejenom turisté a zájemci z celé republiky, ale i třeboňáci.
Obecně prospěšná společnost Destinace Třeboňsko už 11. rokem spravuje informační portál Třeboňsko.cz. Ten kromě ubytovatelů, restaurací a poskytovatelů dalších služeb nabízí precizní přehled všeho, co se na Třeboňsku děje. Hlavním cílem Třeboňska.cz je představit oblast Třeboně a Třeboňska jako destinaci, která je atraktivní pro lidi, kteří vybírají místo své dovolené nebo místo strávení prodlouženého víkendu. To znamená, my se zaměřujeme hlavně na akce, které budou. Na webu se tak bez přestání střídají aktuální pozvánky na nejrůznější události a nechybí ani tipy na stálé turistické atraktivity. Každý pořadatel společenské, kulturní anebo sportovní události může správce webu oslovit a prezentovat zde svoje akce. Nejraději spolupracujeme přímo s pořadateli. To znamená, náš kalendář, který téměř denně aktualizují, je na základě informací, které nám dají pořadatelé. Třeboňsko.cz už stabilně spolupracuje s významnými organizátory turistického i společenského života na Třeboňsku. Zmínit lze pořadatele velkých festivalů, jako je Anifilm anebo Okolo Třeboně. V těsné spolupráci je web i s infocentry Třeboně a okolních měst a samozřejmě také s městskými Slatinými lázněmi. Všechny kulturní akce jsou zdarma. Tam, když pořadatelé projeví zájem u nás být, tak to je zdarma, je to samozřejmostí. I pro nás je to dobře, že máme opravdu potom široký ten kalendář. Tipy na zážitky jsou na webu přehledně členěny v sekcích kultury a sportu, cykloturistiky a turistiky a najít je lze i v přehledném kalendáři akcí. Web je od roku 2005, ze začátku dá se říct, to byly stovky návštěv za den, ale nyní jako posledních tak 5 let je to opravdu přes 1000 návštěv za den, hlavně v létě, v sezóně se to zvyšuje. V loni jsme právě trošičku cítili stagnaci, takže my jsme v loni právě z toho důvodu určité stagnace vytvořili nový design portálu. K 10. narozeninám informační portál dostal nejenom nový vzhled. Nově tu funguje i responzivní design, díky kterému se lze stránky prohlížet i přes tablety a chytré telefony. Ten nový web nabízí ještě nový publikační systém, který umožňuje nové funkce, jako například bude možnost vyhledávat ubytování podle různých kritérií, potom používáme nové weby a jednou z dalších možností je, nebo s další výhodou je i to, že ten nový web umožňuje nové fotogalerie, nové fotky v krásném rozlišení. Třeboňsko.cz zůstává mezi nejnavštěvovanějšími weby o Třeboni. Jenom za loňský rok se na stránky přišlo podívat více než 490 tisíc zájemců a návštěvnost nadále stoupá. Nejvíce stránky navštěvují lidé z Prahy. České Budějovice jsou hned na druhém místě a protože se i místní zajímají o kulturní a společenský život, není překvapení, že třetí nejčastější návštěvníci jsou právě z Třeboně. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. A to je ode mě pro tentokrát vše. Díky za vaši pozornost a za 7 dní si opět nezapomeňte zapnout Třeboňskou lázeňskou televizi.